objeví takový. OK, takže vás lidi, já jsem u dnešního videa. Já jsem, proto kdo by nevěděl, tak jsem Quest Gaming a dneska přibírám na jeden díl Ondrův kanál. Minecraft na tablet nehraju, takže úplně nevím, co tady mám dělat. Každopádně začnu asi tak, jako při normální survival, což je, že si půjdu vykopat nějaký dřívko. Je, no běž, no. Ježíš, to je retard, no. Tak, jdeme kopat. Jo, aha, ok, slyšel držet, viděl, díky za tady technickou radu. A teď vytěžíme strom. Kut a hop. Takže dokutáme ten strom, tady poslední dřívko vezmeme. A tady vezmeme kousek listíčka, bude tam ještě jedno dřevo, který mě štve. A tady ho a pět ho, dobrý, máme to. Se podíváme dolů, jo, krásně. Tady dáme tohle a jdeme do craftingu, kde si vyrobíme tohle. Potom si vyrobíme tyčky a vyrobíme si tohle. Akorát, jo, tady vykroftíme tady krafťák, tak. Jdeme vytvořit pickaxe. Tak jo, takže máme pickaxe a no teď jsem zatočila hlava, no. A jdeme teda, no to je zmizlo, no, to je nějaký zabugovaný. No teď jsem vyskočil, no super. No takže, kopej, no dobrý. Já se podíval zase úplně někam jinam. Každopádně to nevadí, ale kulturál. Tam tak, prokopeme tu hnusnou hlínu. Možná teď nic neuvidíte, protože tady bude tmahovat krávy bučí, ale my kutáme dál. OK, trošku jsem si zvýšil jas, aby jsme na to líp viděli, než to teď bude vidět líp. Trošku mám problém chodit a u toho kutat, jo, jako, nebudu vám kecat, ale úplně je to celkem složitý. To je prostě... No takže, máme už nějaké dřevo, takže se otočíme a jdeme nahoru. Tak šutry, jsem spletl. A tady jdeme si vyrobit jeden pickaxe. Tak, si vyrobíme nějaké tyčky. A vyrobíme si tady meč a vyrobíme si sekerku. No ok, takže mám teda tady nějaký základní věci, to je si celkem... Takže si tady trošku v inventáři přihodím. A právě teď mi kamarád strká meč do prdele, vole! To vystříme. Tak, si se tady trošku přehodíme, ať se mi to líbí. A takže, teď jako další věc bych šel možná na nějaký krávy si natěžit a tady kámoš právě dodo, nevadí. Jen si on to dělá dodo, ale pšt. A ok, teď jdeme zkusit, jak se plave. Jo, takhle se plave, a když se plávám dolů, tak, to je hustý, to je promakaný, no. Takže jdeme dál. Samozřejmě by to chtěl najít nějakou živočišnou zvěř. No, tak jdeme. Liány, co se dělají liány? Sakra, tady to pro kličku, žijou a jdeme dál. Tady si plaveme břeh. A další liány. To je nějaký čudný tady tohle. Absolutně se mi to nezdá. Hele, slepic, se umrdneme do zadku. Pojď sem. A tady já pizzo. Takže jdeme dál. Pokračujeme. Já teď jsem se trošku popálil. To absolutně nevadí. Co tady dělá třeba na zemi, no tak to tady nenecháme jenom tak být, jo. Tam se to vezmeme s sekerkou, papico, tady vědem, tak. Takhle, no. Tak pán se projedu. A nahoru se podíváme.
Ať makej! Tak, dobrý. Tak. Ty vole, no, po mi Peťa tady střílí, jsem normálně ve druhé světové válce. No, tady, zase proběhnu. Tady vidím kamínek, který na mě čumí. Zase, no, se mi nekoukej, za chvilku nebudeš. No, tak, máme ho, seberu. Každopádně já bych asi udělal tady, tady v tom asi hoře bych udělal dům. Takže, tam takhle, jedu, takhle, tady projedu, pijím, kopu, ale zombíka, kamaráda jednoho. Tak. No, tak. Víš, je to hrozný nezvyk, jakože hrát na tabletu. No. Takhle. Když tak odkaz na můj kanál, pokud se vám líbí, jak to komentuju a podobně, tak určitě bude v popisku. Za to se zaručím jinak. Au, ty vole! To je kokot. No, každopádně, jak jsem říkal, jsem ve druhé světové válce, takže tady se odehrávají střelba. Jo, odehrává střelba, no. Teď jo, man. Tak, tady bych to zatím naozaj nechal. A teď bych udělal jednu věc. Peťo nestřílel do mě. Že bych tady vykraftil tam si nějaké oklonky. A tady bych si vyrobil nějaké tyčky. A tady, jo, ještě jsem si chtěl vyrobit krafťák. Tak a dám si ho sem, jsem tam totiž zapomněl, nevadí. Tak, chtěl bych udělat jednu pec a jednu truhlu. A potom samozřejmě víc specí, ale ty na to nemám materiál, teď jsem zapomněl, že vy nevidíte na moji ruku, to jsem tady mával rukou jak kokot a nic. To je to z toho, jo, takhle, aha, ok, takhle. A jdeme na to teda, tak, já to nechci. Takže, každopádně, tak, teď otočím a pokračujeme dál. Já bych šel, teda teď bych šel na chvilku na normální povrch, abych to tady mohl celý vykutat. Takže samozřejmě krumpážem do tím nebudem, že jo, No ale kopej, proč to nechci kopat? Je už dobrý, ale jabko nám hned z prvního dřípka vypadlo. Takže jo. Páni, kopeme dál. Nic nás nezastaví. Ani žádný strom blbej. Tak jdem. Zase si tím prokopeme k dalšímu stromku. A Jarda se blíží do cílové rovinky. No tak, pizzo a dobrý. Tak, ale tady jsme nějak šikmo, tak to prokopeme dál. Ale jakýho kamaráda jsme našeho ušatýho. No, pojď ke mně. Tady. Ty vole, kámo. Jsem právě teď pod palbou, vyschlo mi mám oči. Ale vůbec nevadí. Takhle, zaberu dřívko a jedu dál. Cestou. Jedu dál. Hele, krypostrom, tak to nechám být. No, každopádně. Kdybych chtěl ještě najít ovce, a jelikož já jsem ten nejlepší a největší bojovník, tak se přihodím. Do prvního políčka, samozřejmě. Ano, přesně takhle. Akorát to úplně nefunguje tak, jak by mělo. Mám tady trošku technický výpadek. Takže jo, pokračujeme dál. Hele, něco jsem tady pomačkal, no, tak jsem to trošku vymyslel, no, já jsem totiž takový Minecrafták, vole. No. Právě teď by mi kamarád zebral můj ten. No dobrý, pokračujeme dál teda. Jelikož já jsem ten nejlepší a největší bojovník všech bojovníků.
Tak půjdeme na lov. Tuturu, je díra. Tuturu, prosím. Dal jsme to nebo byl za náma creeper? Tady creeper. Pojď to. Já ho nemůžu hitovat. No, tak udělal boom trošku, no. A já mám malý. Takový malý ostrovek jenom udělal. No, samozřejmě pokračujeme dál. Tak, jdem. Yeah. Dál mi tady z toho doufám nechej. Ale pigy. Jdeme zabít. Tak. Počkej, stůj, ty. Prostě jedno. Tak pojď sem, Jsem se pokazil. No tady. Tak. Má se to sem přesno. To je hustý, ale. To se velice vystavit. Tak. Ježiš. Jelikož nemám tak budu tam tak sravsky si jadou a stejně se přežívat. Přežil jsem. Jsem jako profík. Možná mi něco z něho vypadalo, ale já potřebuji najít to prase. Tak, nice. Dopadně já jsem se lehce ztratil. Jo, je blok nade mnou, tak už není. Tyhle. Vím, že tam byl skelevoda, ale to nechám radši být, ať mi nezabije. Případně já se snažím utíct domů někam. A právě teď utíkám a tady tom se mi zdá lehce povědomé. Nechtěme baby buzeranti, no, dobrý. Počkáme dál. Skelík. Ježíš, jenom mi něco útočí. Ty píčo, no. No, tak to je... Ježiši. OK, jak jsem umřel, tak to je pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám líbil, kanál máte v popisku videa a... Já vím, no, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu rád se každý odběr, like a koment, samozřejmě jak u Ondry, tak i o mě. Já natáčím teda trošku jináčí hry než Minecraft, ale to myslím, že nebude žádný problém. Takže doufám, že se vám tady tohle video líbilo a zatím hlas.